Mít úspěch je krásná věc, ale i velmi nebezpečná a musím říct, že vlastně v životě narůstající úspěch mě začal zamotávat hlavu. A největší štěstí, který jsme vlastně já a moje rodina měli, že přišel taky neúspěch. A ten nás naučil pokoře a mít radost z jednotlivých kroků, kdy můžeme být šťastní sami ze sebe, z toho, co jsme udělali a co to je úspěch, dělat to, co vás baví a víte, že po vás něco zůstane.